Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa ze hry Assassin's Creed 4. Máme tady náš 30. díl a v tom případě je to i náš 3. hodinový speciál, takže já doufám, že jste se pohodlně usadili, že máte třeba nějaký popcorn nebo nějaké pití a že máte před sebou krásnou hodinu zábavy. Samozřejmě pokud se vám dnešní díl bude líbit, nezapomeňte dát like pod toto video, budu za ně strašně moc rád. A já nebudu zdržovat, pokud si nespomínáte na to, co se dělo v minulém díle, tak bylo to, že jsme vlastně málem zabili Torres, ale potom jsme zjistili, že to byl jenom jeho dvojník, dá se říct. A Torres mezi tím odjel na Long Bay, což je vlastně zátoka, kde je i observatoř, a tam v dálce, pokud by nesvítil tak to slunko, můžete vidět nějakou tu loď, která je, dá se říct, není, myslím, že přímo Torresova, ale jsou to vlastně Torresovi s takovými strážné lodě, dá se říct, kteří to tady tuhle celou zátoku tak nějak blokují, aby jsme se tam my nedostali, ale přeci jenom, to pro nás není problém se dostat do takovéhle zátoky. My s naší krásnou, obrněnou, maximálně vylepšenou kavkou by to neměl být problém, takže nějaký 36. level, nebo kolikátej to je? Ano, válečná 36. level. Pohoda. Jinak já vůbec nevím, kdy tady tenhle díl uvidíte, protože já to natáčím dneska už 4. díl za sebou z Assassina, abych měl přetočeno co nejvíc, aby potom nebyli připraveni o nějaký ty díly. Takže ještě vůbec nevím, kdy to vydám. Ale co vím určitě je to, že možná už předtím vyšel ten to video s těma legendárníma loděma, když budu to natáčet až po tady tomhle. Ale protože vím, že tohle fakt bude vycházet možná až za celkem dlouhou dobu, protože než fakt jako se k tomu dostaneme, díky ostatním Let's Play seriím a podobně, tak to chvilku potrvá. Oni na mě používají těžký střely, mně přijde, že jsme teďka v tuhle chvíli daleko na to, abychom používali těžký střely. Tak, nepojedem tam, normálně tě zničíme. Ať Torres vidí, že my prostě s vámi asi nebudeme tady nějak jako zápasit. Jinak dneska určitě dokončíme 12. sekvenci, to vím určitě, protože tohle je poslední díl ve 12. sekvenci a pokud to vyjde, tak bychom možná dneska i dokončili 13. sekvenci a tím i celou hru, ale to ještě uvidím. To ještě uvidím, ale teďka jdu správně nebo ne do té zátoky, snad jo, navždy sám. Šup, začneme hru, navždy sám. To znamená poslední úkol ze 12. sekvence, takže ještě jednou doufám, že se na tenhle díl těšíte, protože fakt já jsem se na ně těšil hodně, protože už mě fakt zajímá, jak to tady tahle celá hra dopadne. A jen taková zajímavost, dneska jsem se rozhodl takhle natáčet Assassina, to znamená několik dílů po sobě, a to stejně chci udělat i s GTAčkem, takže přesto, že jsem vlastně tady tuhle Let's Play série začal natáčet o podstatně později než GTAčko, tak to nejspíš dohraju dřív jak to GTAčko, což je zvláštní, ale hold to tak občas bývá. Každopádně připravme se na to, Edward je krásně oblečený ve svém starém obleku, který už jsem nechával, protože mi přišlo zbytečné to teďka měnit na ty novější, ať to pěkně dohraje s tím oblekem, se kterým on začínal. Je to templář. Jak podnosí tu lepku, jako já vždycky nechápu, z kam ho vytáhne. That makes sense. Like, if there was a drought and people was thirsty, and one man had a large cask of water but gave a sip to none, he'd be a killer with no blood in his hands. Přesně tak. Přesně tak. Hezky jsi to s Annie pochopila. Tak, každopádně já teda se teďka vydám hnedka za ním, uvidíme. Dostaňte se na břeh, OK, to by neměl být problém. Na chvilku se ještě zapaveme. Osvoboďte držené stráže. Dobře, tak jo. Opravdu osvobojte. Jak? Osvobojte držené stráže, tak jo. To mi přijde zvláštní. Tady jsou ti stráži, tady jsou asi nějaký ti amazonští, ty ne. Nevím, co to jsou nějaký ti původní obyvatelé. Předpokládám, nebo minimálně, když jsem tady byl já naposledy, tak to tak bylo. Jsou hluboko v džungli, přesně tak, protože tam ta observatoř leží. Ne, někde tady hnedka na začátku. Jinak nechápu, jak to, že se sem dostal. Nebo jako spíš, jak toho to napadlo, že budou tady. Dostaňte se na pozorovací do pozorovací místnosti. OK. Ona běží se mnou. A jo, fakt, že jo. Jsme nevěděli, že běží se mnou. Any. Doufám, že mi to nějak nepokazíš. Já říkám Any, když ona jako tak až tak úplně Any není, ale to vám snad nevadí, že jí tak říkám nic. A teďka taky budu kašlat na to 100% synchronizaci, ať to nezdržu. A na druhou stranu zase jako nechci jít nějak rychle. Budu hezky
Budu tak zvaně hezky asasinský, to znamená tak hezky klidu potichu. Chudák. Jak tady leží chudák. Tady vraží. A když, já jsem ho taky vraždil, ne? Nebo jsem jenom, nevím, jestli jsem jenom uspával, nebo taky vraždil. Ale teď jich teda přijde líto, jak je tady vraždí těma pistolama, vždycky to je takový trošičku hnusnější. A že jich tady teda leží. Chudáci. Tady původní obyvatelé a jak je tady všichni vyvraždíme navzájem. Ale krokodil se tam na někom taky schlamstl. Tyjo, hustý. Skoč. Tak, děkuji. Ale žádný teda strach, že jsem zatím osvobodit nemohl. Ale předpokládám, že to bude třeba ještě dál. Bylo by to fajn. A proč to tady tak divně svítí? Něco se pokazilo? Aha, tady to hoří. Ale to nemůže být kvůli tomu, ne? Tamhle drží ty stráže. Tamhle taky. Zkusme ještě udělat. Střílí do nich, ještě nikdo nestřílí, dobrý. Kdybychom zabili tady tohle. Tak, tady dva z nich zachráníme. Ježišmarja. Jsem si vůbec nevšiml, že bys to mě šel. Já jsem se koukal mezi tím na mapu, kam půjdu dál. Tak, nemáte zač, panové. Spíš mi řekněte, kde jsou další. Umrou možná i vevnitř, ale myslím, že tady dálce jsem taky někoho viděl. Ale úplně jistý si teda nejsem. Jsou tady dva, ale ti evidentně teďka pomoc nepotřebujou, takže jo, jakože půjdem dál. Ale pěkně jim to tady zapálili. Takový dým tady všude, fuj. Že se nestydí tady jim to tady ničit. Fakt jako, když jsme tady byli aspoň my, tak jsme jim to takhle nezničili. Tak, tady budu další. To je fajn, že tady není ten kouř, protože ten kouř něco jakém utravoval. Něco pode mnou? Jo, jsou. Půjde za mnou nahoru. Potichu. Ne. Proč ho zastřelil? Ještě mě nevěděl v té chvíli. Ty šmejde. Takhle do holky. Jak bacil tím mečem úplně. Ty šmejde, to jste neměl. Můj kamošku ani nikdo takhle mátit nebude. Tak, máme 37, takže uvidíme, jestli to dáme vůbec. Edwarde, nedělej, že tady ma nevylezeš. No, vidíš. Já ti to říkal. Oh. Jo, dobrý. Kam jdeš? Asi, ale oni asi nikoho teďka to nedrželi, jinak by takhle se ke mně nerozběli, předpokládám, co? Což, je to tak? Kde pak byl? Jo, drželi, tak to je super. On takhle odlákal. A tři zrovna, tak to je super. No tak ještě dva. Uvidíme, jestli tady ještě nějací dva budou. Bylo by to fajn. Tak to je, jo, pozor, 6 dokonce, já jsem měl 3, jo, 3 a 3 je 6, ano, správně, lalku. A ten, toho jedno zabili, takže asi ne, tyjo, takže tady to bylo spočítané asi přesně, no. Tady u tohohle se asi neměl dělat chyby, což já jsem udělal zbytečně. Jsem si měl zvrátit zpátky a byl by to v pohodě a potom bych ho zastřelil. Byl tam jenom dokonce jeden ten. Spíš jsem měl tady i štěstí, že jsem ty 3 dal úplně v pohodě. A potom takhle, potom jsem to tak blbě pokazil, takovou bohu chybu jsem tam udělal, mě mrzí celkem. Nic no. Tak, tady už nikoho nedrží bohužel, ale mohli by ještě někoho, prosím. Ne, že bych chtěl, aby tady taky takhle držel někoho, jo, ale mě by to pomohlo. Ale jak vidím, tak bohužel už vůbec tady nikdo není. Škoda.
Takže to znamená, že bohužel 100% synchronizace tady mít nebudeme, ale co se dá dělat. Huhuhu. Co se to sakra děje? Kde chci shodit dolů, tak. Jak dál? To dodal, op, dobrý. To bylo celkem těsný. Tak. Teď se teoreticky dostanu až sem, tak. Tamhle, že by... Teďka vůbec nevím, jestli jde nahoru nebo dolů, abych řekl pravdu. Tamhle to jde ještě víš, jo. Takže teď tady na tady tohle. Tak. Mně přišlo, že se můžeme tady otočit a jít ještě dál. A pozor, ten je tady. Hop. Tak. Přeskočím, to nemám šanci přeskočit, ne. Tak jo. OK. Tak jo, Edvarde. Když to chceš takhle, tak jo. Laurenatore se mám zabít. Použijte obranu observatoře k zabití stráží. To mám dělat jako jak. A jo. Ne, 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 to je nabíjení. Na to 100% si možná teďka už nehrou. Ten jako už to nebude, takže... Už mi to celkem jedno. Ale víte, co bych chtěl udělat tady tohle? Tak, tím pádem jsem použil všechny meče. Teda všechny druhy zbraní, což jsem předtím neudělal. Jau, ten je dobře bacil. Byla moje chyba. A bum, bum. Ten se je dostavil, hezky. Jo a díky tomu jsem tady použil. Čuk. To byla taky taková obrana, to oni taky mohli uznat. Ježišmarja, teď jsem mám spadl. Jo, tak uznali mě to, tak to jsem si netušil, že mě to uznají. Jsem si myslel, že mě to neuznají, to bylo taky jakože naivní. Ale sakra. Konfíl. Tady spodem. Takový trubky, jak je tady mají. A pozor, jestli je rozpadá. Tady to není úplně. Nehoupej se. Děkuji. No, teď se nedostaneš, dobře. Pozor, tady bych si uskvařil. Hop, ne. Teď nevím kam. Jo, to je takhle nahoru teďka, jo. Jo. Hop. Běž nikam. Ne. No, teď už to jde, co najednou. Teď ale prosím tě, radši stůj. Tak. Jak vždycky nevím, kudy to tam jde, ty. No, tak teď jsem měl takhle štěstí, teda. Teď jsem měl sakra štěstí. Jsem si myslím, že se zastaví, než tam bude skákat. O ne! Na co bych zastavoval? Tak, teď to zkusím jakože znova, jo. Tohle by se mohlo zasnout. Zasní. Ne? Děkuji. Tak a zkusíme to znova. Znova a lépe. Víte co? Tak ne, škoda.
škoda. Jasně. Opravdu, jasně. Úplně strašně super. On tam doskočí a odrazí se s nohou zpátky, tak jako what the fuck. Edwarde, tohle už mě dlouho nedělal, aby si zabíjel způsobem, že prostě spadneš. Sakra. Tohle mě teda teďka fakt jako what the fuck. Ne, no tak, proč zase úplně odsud? Ach jo. Jo. Ach jo, bože můj, ty vogo, proč? Já nevím, jako jestli jsem měl jít ještě někam jinam, nebo já nevím, jak tam mám doskočit, ale přišlo mi to úplně reálný ten skok. Tady jsem se zrovna říkal, tom aj v pohodě doskočí. A on se odrazí a skočí zpátky dolů, takže nevím, jestli to mám teďka zkoušet znova, že to byl jenom bug, anebo prostě jsem v háji a on to bude dělat furt. Ach jo. Tak, šup. Už tady to bylo, nebo to další, teď nevím. Jo, už tady. Já teda počkám, no. Tak, znovu počkám radši. Tak. Jo, tady tu hodinu podle mě ještě na tom strávíme pomalu, protože jako tady to bude celkem ještě asi nedlouho. Tak, tady nezapomenu na ten skok. Hop, tak dobrý. A teď tady celý obejdem. Skočíme. Když bychom se tam dostali někdy. Tenhle to nepůjde, ne? Když bychom to zkusili ještě. Ne, ne, to je blbost. No to určitě nepůjde, to půjde zase tady má, ale nevím, proč mi to předtím neuznalo, jestli to mám skočit nějak ještě jako, nevím. Uvidíme. Ještě to vyzkoušíme. Uf. Teď jsem se lekl, teďka jsem se fakt jakože lekl, že ještě tady spadne dolů. To už bych byl naštvaný trošičku. A jenom malinko, nebojte se. Tak, oštěp na laně. Proč mě to říká, abych použil oštěp na laně, když jinak to nejde. Ještě spadnu, když to bude používat. Si myslím, že prostě to tam půjde doskud. Teď jsem strašně nízko, předtím jsem byl, víš, už jedu nahoru. Ne. Ah, bože můj. Teď vůbec nevím, jak se mám dostat, abych řekl pravdu. Jestli prostě chodím celou dobu špatně, mám jít nějak ještě víc vrchu nebo něco, nevím. Ale ještě mě tady toho začínání, že teďka se mi to zase načte samozřejmě, že jo? A budu začínat úplně zase dole, což něco ke mrzí, že to je prostě takhle debilně, že prostě vždycky začínám tady úplně dole. Celý blbě musím obcházet. Že nevím, jako jestli mi to tady dává schválně, abych prostě šel jinudy. A jenom jsem hloupej a prostě jdu špatně. Ty, ještě se zastavil. Já už to právě nedržel, on furt čel, tak si říkám, ty vogo, ale teď ho to zase už kvaří. Ale naštěstí ne. No. Upni se, dobrý. Tak. No, tady má to určitě nikudy nejde. Jsem si jistý. Ha? Kdyby přece jenom jsme našli trošičku lepší místo. Tady bychom mohli jakože skočit asi až dolů, co? Jo, jdem na to, pojďte. A tak teďka zase ne, teď jsme už moc daleko. Tak, mě to zase přesuňte blíž, tak děkuji. Musím se počkat, až tady nebude mít ten štít, ne? Teď. Bum. A tohle, jestli není Torres, tak už fakt nevím. Ale vypadá to jako Torres. Kapitán Kenway. Věčná ostina v mém zadku. We have done, I think. You have no family anymore, no friends, no future.
Your losses are far greater than ours. That may be. But killing you rights a far greater wrong than ever I did. You honestly believe that? Jasně, že věřím. You would see all of mankind corralled into a neatly furnished prison, safe and sober, yet dulled beyond reason and sapped of all spirit. So I, with everything I've seen and learned in these last years, I do believe it. You wear your convictions well. Mně se líbí, jak a i ten druhej prostě nakonec byl, dá se říct, se mnou, jakože jo, tak, tak jo, když ho zabiješ, tak já ti řeknu, kde je, jakože prostě tohle vám sedí, a to já ti zase pomůžu. Ale to tam. Torres awakened something fierce. Are we safe? With the device returned, I believe so. Tak mě ho hoď, a tu, spadne dolů. Captain Kenway's folly. Ale to hraje kapitána Kenway. To asi ne. Tak, hoďte to tam. Tiše, jděte zase spát. Aha, pozor, takže 13. sekvence bude o tom, že budeme chtěli na lahvičky možná. Only after I fix what I mangled back home. It arrived last week. Uh-oh, co se stalo? Edward, co se tam píše? Aha, vzpomínka jasně navždy sám, 80% nic se neudělal. Ale Edward vypadá nějak skrouceně, skrušle, no jenom OK, to, jakože na to hlavně, že, na to, že to byla hlavní mise, tak jako nic speciálního. Zase. Ale Edward evidentně nevypadá úplně dobře. Co se stalo, Edwarde? Povídej. Mě to zajímá. Nás všechny to zajímá. Každopádně sekvence 12 dokončena. A už nám zbývá tím pádem už nám zbývá pouze jedna sekvence, což je úplně super. A uvidíme, jak to teda půjde. Dvanáctá sekvence dokončená, jako když vteřiny říká. Just have earned a trophy. Just like něco. Tak, až si to načte, tak zjistíme, co se teda děje, ale fakt mě to teda zajímá, protože fakt jsme na konci příběhu a chudák Edward možná nebude mít úplně dobrý zprávy, mi to tak přišlo. Uvidíme. A sakra, tak jo, ještě se probudíme. What the fuck? To je mudrc. But there isn't much time. Assured of it is. You saw my beloved Juno. For a brief moment, I thought she might occupy this tender body of yours. But something went wrong. And now she's back out there. To je mudrc. Adrift. Oh, she was magnificent once. One of a race of beautiful, wonderful creatures. Co jsi zač, jak to, že žiješ? Jsi asi nějaký potomek, jo, ne? Nebo? Jasně, Juno. Juno nemám rád, abys věděl, jo, kámo? On se zastřelí určitě, ne? Ne, tak zastřelí hodně. Ale co udělal se mnou, to by mě zajímalo. Jo, slyším tě. Nebudu s tebou mluvit. Jo, jsem, ale nebudu s tebou mluvit. Tak, co se děje? Co se děje? Tady musíme ještě dokončit pátou sekvenci, nebo pátý
tady jsem, myslím, že neříkají sekvence, ale prostě pátou část, co se týče v dnešní době. Jsem v pohodě. Jasně, určitě, já ti to ukážu, ukáž. Šup. A je to. Jsi celkem malá, když se tak upíráš, mi přijde. Jo, furt, dobrý, ne? A doctor came by, said there wasn't anything to worry about. That the liquid in the syringe was far, far. A to pro mě neměla být smrtelná lávka, kámo, víš? To bylo něco jiného určitě. Ukáž, já můžu hacknout kompl. Ne, to běhá. All our evidence pointed to you, but it was John all along. God, the things we found on his computer. Takže John byl tady tohle, jo? Whatever you need, we'll provide. You've done an amazing job. Aha. Speaking of which, takže to our trailer is finished. Would you like to see it? I owe you that much. Upoutávka je hotová. Ukáž mě upoutávku. There we go. I uploaded it to your database. You can watch it here or at your Animus. I think you'll love it. It really captures the essence of the era. Duchá té doby, jo. To chci vidět. Take care. And again, thank you. Nemaj dáč. Jo, můžu na to kouknout. Ve světě, kde nám vládnou piráči. These men will discover that nothing is sacred and everyone is committed to rum, plunder and women. Si nejsem jistý, ale myslím, že to je ukázka, která má snad 7 minut, takže uvidíme. Takže ho nechám folku a uvidíme, ale musím do toho tak trošičku mluvit, protože nechci, aby mě to označilo třetí obsah třetí stran, protože už i tak si jich mám celkem hodně. Tak přesto jako upoutávka dobrá, ne? Details of the Caribbean. Summer 2014, OK, tak jo. Tak jo, zajímavá ukázka. Tak, teď se mám určitě vrátit, dajte si do svého animu, dobře. Tak, jinak já tady zkusím neknout nějaký ty, klidně, jo, tady je hodně. Bych mohl leknout, ono to je achievement, takže. Aha, tak to nebyl John. Bo já nevím, jak se jmenuje. Sean, že jo? Já to říkal, že to Sean. Tam to byl teda John, ale já jsem jinak mluvil se Seanem celou dobu, ne? Jo, on to? Jo, uvnitř, aha, takže tohle byl fanatik uvnitř, ale ten Sean a Rebecca jsou venku, jasně. Jinak teďka tady hackuju, takže to je jako nic. To je jako, to jenom tak hackuju, abych měl do počtu, ale... A tady mezi tím budu hackovat, mezi tím, jak Sean si bude s náma povídat. Tak, tady to zase musíme do těch kuliček dát. To musíme vlastně vždycky trefit do té... Tak, ne. Sakra, to nebyl konec. Jasně, šťastné hackování. Právě to dělám, kámo, neboj se, šo, ne. Tak, celý tady zhackujeme, musíme jich mít, myslím, že 25 ze 33, aby jsme dostali tu trofej. Ale já tady to hackování asi nechám až jakože na, za kamerou, protože ono to hackování není jak zásadní a hlavně většinou tady stejnak není nic úplně speciálního, co byste vy museli v tu chvíli vidět. Takže já se teďka asi připojím zpátky do mýho animu a ještě se vrhneme na Edwarda, protože tam máme ještě tu 13. sekvenci, která sice nevím, jestli je teďka jako sekvence, nebo jestli to je jako ten volný, už volný putování, ale uvidíme. Tak, tady nám ještě zbývá pár figurek dokonce. Dokonce nám tady ještě něco zbývá. A já se teda připojím a připojíme se a půjdeme zpátky. It's all good. Dobrý, tak to jsme dokončili pátou sekvenci v reálu, to znamená po poslední sekvenci, co se týče právě tady v reálu. A teď už tam se budeme muset vracet jenom kvůli tomu, abych to tam ještě nahackoval, ale to říkám, to udělám za kamerou. A teď si teda ještě vrhneme na tu 13. sekvenci, protože co jsme ještě nevyřešili, je třeba to, že nevíme, proč Edward byl tak skleslý, ale bojím se nejhorší, abych řekl pravdu. Bojím se, že prostě se mu něco stalo. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude, no. Teda pokud se to načte.
tam čítání je vždycky nějaký dlouhý, no ale čert to vem, je to PlayStation 3. Možná už jste na mém YouTube kanálu našli unboxing na PlayStation 4, protože unboxing, já to natáčím 21. ledna, jo, a myslím, že 23. by mě měl dojít, takže já toto, no, takže, no, 1, 2, 3, takže evidentně možná už bude na mém YouTube kanálu nějaký ten unboxing, uvidíte, jestli ne, tak bude brzo. Great Inagua, to znamená můj ostrov, říjen 1722. Tak, a co se děje? Gentlemen, how do you find it here? It will work for us. But our goal must be to scatter our operations. To live and work among the people we protect. Just as Altair Ben La had once counseled. Altair, mluvíte o Altairovi. It's yours as you see fit. Edward, Captain Woods Rogers survived his wounds. He has since returned to England, shamed and in great debt, but no less a threat. I will finish that job when I return. You have my word. Aha, on přežil. No, to nevadí. Tam se dostaneme do Británie a tam budeme mít i tu svoji ženu, ne? Evening, Anne. Edward? I'll be sailing for London in the next few months. I'd be a hopeful man if you were beside me. England's the wrong way around the globe for an Irishwoman. You stay with the assassins. No, I haven't got that kind of conviction in my heart. You? In time, aye. When my mind is settled and my blood is cool. Sail ho! Coming into the cove! Kdo pak to vplouvá? Britská loď. Uvidíme, co to bude zač. Možná tam budeme muset i mi dokonce jít. You're a good man, Edward. And if you learn to keep settled in one place for more than a week, you'll make a fine father too. No, britská loď. Tohle možná budeme odjíždět zpátky do Británie. Ale nebo nám ještě bude zpívat. Jak tam všichni vidí. Mě by zajímalo, jestli ten Bonnet umřel, já jsem tak nějak tam zaregistroval, jestli umřel, ale tady je asi stůl mrtvých použil. Je to pěkný příběh, fakt jako Assassin's Creed 4, jak jsem říkal, původně jsem si myslel, že to nebude nic moc, ale fakt se mi líbí. A je možný, že proč bere ty kytky, možná opravdu přijede jeho žena sem. Na jeho vlastní ostrov, jak ona mu slíbila. Dcera. Aha. Tak, že by matka umřela u porodu. A máme dceru. A je to tam? Je to tam páni a dále. Dámy a pánové, Assassin's Creed 4 je evidentně tak nějak za námi. Máme ještě samozřejmě nějaký čas, takže a měli bychom se ještě vydat do Británie a tak nějak to tam dořešit, ale tohle mě celkem překvapilo, protože ještě nevím, kde se vezme tak nějak ten hejtn. Tady už se plaví. Můžu otáčet kormidlem, ale to asi nemám kam, že jo. Tady už se plavíme i se svojí asi dcerou. Jako nevím, co to je, ale předpokládám, že to je moje dcera, ale jak říkám, já potřebuji ještě někdy tak nějak, jak bych to řekl, no, mít dítě, které se budeme dát Hayden, že jo, protože Hayden Kenway bude vlastně otec Conora. A Conor, to už bude zase plnohodnotný asasín, ale zatímco Hayden bude templář, takže prej bude v nějakém zápisku tam i to nějak jako vidět, nebo ne vidět, ale že si o to budete moct tak nějak říct, přečíst, jak se teda z Haytona stane ten templář, ale teďka, abych řekl pravdu, vůbec nevím. Jinak já se kouknu, jestli tady tohle nejde zrušit, ale předpokládám, že to nepůjde zrušit. Sledování postupu máme krásných 95% s tím, že jsme v epilogu. Jo, jsme v epilogu.
Po mnoha měsících plavby po Karibiku s novým kormidelním pod důstojníkem dělá Edward zastávku ve svém úkrytu na Great Nugget, aby přijal speciálního hosta. Edward, který truhlí nad ztrátou své ženy Caroline, se shledá se svou dcerou, o níž neměl nejmenší ponětí. Společně se vypraví do Anglie, aby začali své životy žít od znova. Aha, takže právě teďka se vydáváme do Anglie, kde právě se svojí dcerou, která tam teda nebyla pojmenovaná, ale je možný, že to bude jmenovat po matce, takže Caroline, budeme začínat nový život. A asi potom... A Jenny, tak pozor, jmenuje se Jenny. Zvídává dcerka evidentně, už si myslí, že jsme opustili její mamku. On chip. Ne na tom. Takže ona neumřela u porodu, když se tak vezme, když tady ženy o ní tak hodně ví, předpokládám. To si myslím já. Tak. Stejně v tom nevím rozdíl. Ne, dobrá dcerka. Tak co, pustíš ji k tomu nebo ne? Odešla už před lety, mě by zajímalo, kolik jí může být, tak to vypadá tak na 8, no asi víc ne, tak 10, 12, nevím, jak to tak nějak, ne bude, asi spíš do těch 10, no, nevím, jak to nedokážu teďka v tuhle chvíli odhadnout ten věk. To je dobrý, no, takový rozhovor si teďka budeme muset vyslechnout, protože říkám, jakože ty tutulky tady nejdou přerušit, to nikdy nešlo v žádným Assassinovi a oni jsou vždycky strašně dlouhý, takže prostě přitom tady můžeme poslouchat tady rozhovor dcerky s otcem, ale nejradši bych ještě hrál, že? Což ještě budeme, předpokládám, protože máme ještě před sebou necelých 20 minut, nebo celých 20 minut z hodinového dílu a to tak nějak určitě ještě vyjde. A co piráty? Uvidíme piráty? Oho. Piráty, a když svíš mi na to tam, tak ty vlajky hnedka vlevo vpravo jsou pirátský, že jo, tam na to určování toho vzduchu, teda toho větru, že jo, na tom ty pirátský znaky. Jo, ty máš už tady tu kosatku, nebo co to bylo. Tak. A jsme v opeře. To mě připomíná Assassin's Creed 3, protože to tady taky začínalo takhle. A je možný, to je úplně ta stejná opera, no, tak je možný, že třeba tady už malý heď někde bude. To je hustý, to je hodně hustý. Ale zvláštní, že třeba Hayden vůbec se nezmínil, že měl nějakou dceru Jenny. Ale je to tady. Jenny už je celkem dospělá. Tady máme starého Edwarda. Tady se chce někdo dvořit mé dceři. Jennifer Kenway. May I introduce myself? Jennifer Scott, if you please. I'm sorry. My daughter was raised by her mother Caroline until she passed away some years ago. Jenny prefers to use her surname to mine. Aha. Ah, forgive my ignorance. I will. She may not. A pozor, tady je Hayden. This little rascal, however, is a Kenway. Co se děje, Hayden? No jasně, že jo. I can't see the stage. Up we go. How's that? Fine. But weren't your arms tired?
Hey, I'm not so old as that. But if they do, then we shall quit this posh gig and go and meet your mother for some chocolate and wine. How's that sound? Yes, please. Okay, hush now. Takže tady mám své děti, Hayton a Jenny. Hustý. Ale co se stane z Haytona, to v tuhle chvíli ještě nikdo nevěděl. Ale teda škoda, že to není propojený, že by to bylo naopak. Protože kdyby to bylo naopak, jinak každopádně máme zlatou trofej, yes. Kdyby to bylo naopak, tak se stane to, že Hayton bude teďka, bychom hráli teďka ve čtvrtce dál se za Haytona. To by znamenalo, že by se to pokračovalo. A díky tomu bychom se tam možná mohlo trošičku rozvíjet i ten příběh té Jenny, protože když se to tak nějak uvědomím, tak ve trojce o Jenny nebylo vůbec nic zmíněný, jakože by měl Hayton nějakou dceru. Samozřejmě vím, že Hayton nikdy nebyl hlavní postavou a podle mě už ani nikdy nebude, ale myslím si, že zrovna ta Jenny už tady z toho pohledu, že vlastně umřela ta matka a podobně, by mohla být velice zajímavá postava a trošičku mě mrzí, že tam nebyla teda tím pádem skoro vůbec zmíněná. Každopádně prostě evidentně asasina máme za sebou, máme dokončenou i 13. sekvenci, nevím jestli ještě budeme zabíjet toho někoho, kdo přežil a odjel do té Británie, když už máme i toho syna a podobně, přece jenom tam už asi uplynulo několik těch let, ale předpokládám, že nás ještě asi pustí do volné hry a budeme moct ještě brázdit Karibské moře. Budeme moct opakovat ty mise, aby jsme měli 100% synchronizaci a podobně, takže ještě nám tam toho kupa zbývá, plus ještě chci natočit ten multiplayer, jak jsem vám několikrát už sliboval, takže minimálně jeden, dva díly se určitě dočkáte i z multiplayeru a to je tak všechno, no, takže teďka budeme moct už jenom tak nějak zhruba čekat na konec ukázek, nebo možná to bych mohl teďka v tuhle chvíli nějak ustřinout. A poté, co by skončily ukázky, bychom se k tomuhle zase vrátili. Takže to tak udělám, abych neměl ani obsah třetí strany, když v tom hodinovém videu stejně se určitě najde nějaký obsah třetí strany. Uvidíme. Takže za chvilku budu zpět. Uf, tak tomu teda říkám zase tyjo dlouhý titulky. Připravte se na to, prosím vás, nepište mi po tady toto video, jak dlouho mi to trvalo. Nebo nemusíte mi to psát, protože pokud se kouknete na tohle video, tak to budete vědět. Trvalo mě to asi tyjo půl hodiny, bez kecání půlhodinový titulky, takže úplně hrozně dlouhý titulky. Každopádně teďka už se nacházíme zase ve hře a co nevidíme? Vidíme něco novýho, ne? Námořní kontrakty, what? Už máme to všechno udělané, ne? What? To je zvláštní, kdybychom měli něco novýho. Jasně, otevřeli se nám nějaký věci. Ne, máme všechno. Já už jsem se chtěl leknout. Každopádně, co nemáme, jsem si uvědomil, je tady ten oblek, co máme tady nahoře, takže pro ten se ještě zajdeme. A protože už to nechci tak nějak uměle natahovat, protože už v tuhle chvíli tak nějak nevím, co bychom tady dělali pořádně, tak už to tady v tuhle chvíli ukončím a tak nějak se s celou sérií tak nějak rozloučíme. Legendární lodě video určitě před tady tímhle dílem, i když to budu natáčet teda až po tomhle díle. Ale co teda to, tak. Co k tomu můžu tak na závěr říct, říkal jsem to už tak nějak u těch ukázek, co jste slyšeli. Prostě na to, jak jsem, musím se přiznat, na tady tenhle díl, abych řekl pravdu, jsem se netěšil. Říkal jsem si, sakra, tak už to fakt jako, už je z toho Call of Duty, nebude to nic moc, prostě piráti, bože můj, co to bude za díl prostě a blablabla, že vlastně asasíni a piráti, to nejde prostě dohromady. Ale nakonec jsem si tenhle díl užil strašně moc a řekl bych, že o dost víc tak třeba Revelation a možná i o něco víc jak trojku. Takže jsem strašně rád, že jsem tomu jako dal tu šanci a že se snad i tady tahle celá Let's Play série líbila vám. A teďka teda otevřeme tady ten oblek, protože už můžeme. Už máme všechny tady ty obleky a šup, už se to otevře. Tak přidej všechny klíče, už nám zbývaly poslední dva. Tak a otevíráme. Otevíráme a podíváme se ještě na tady poslední tempářský brnění. Tyjo, nechtěl bych to dávat prý z té kostry, nebo spíš jako Edwardy, když si na sebe zazněš oblečení z kostry? OK. Tak, chlou tempářů, lehká a pružné brnění, které poskytuje zvýšenou odolnost vůči nepřátelským útokům. Tak jo. Tak, a jak vypadáme? Vypadáme podobně jak tam takový to plátový brnění. Nemyslím teďka to majský, ale takový to trošičku taky, jak měli ty takový velký ramena. A abych řekl pravdu, tak se mi to zase nelíbí, ale to v tuhle chvíli už nějak moc nevadí, já se samozřejmě ještě přivleču předtím, než bych třeba začal ty legendární lodě a podobně. Ale jak jsem řekl, já doufám, že si celou tady tuhle Let's Play sérii užili a pokud ano,
Nezapomeňte dát i pod tady tenhle poslední díl hodně lajků, protože budu za každý like strašně rád a budete mě tím strašně moc podporovat. A hlavně doufám, že si se mnou budete užívat i na dále ty další série, které budou z PlayStation 4. Nejbližší PlayStation 4ková série opravdu velká bude například Watch Dogs, ale tam třeba i Thief a podobně, jako je tam strašně moc těch her, co bych chtěl natáčet a co taky na 90% natáčet budu. Takže já doufám, že se na všechny tady tyhle série těšíte, budou to série, které budou vlastně vy sami zvolíte, jestli to bude jenom gameplay nebo let's play, ale o tom více dozvíte i v těch dalších videích. Takže mějte se krásně, užívejte si života, doufám, že jste si užili celý ten let's play, pokud ano, nezapomeňte to napsat do komentářů a já se nás budu těšit u nějakého dalšího let's play videa, ale už ne z Assassin's Creed 4, pokud teda nebudu natáčet Assassin's Creed 4, to DLCčko, které bych chtěl, ale ještě uvidím, jak se to bude vycházet. Takže jo. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího let's play videa. Mějte se. Čau.